Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar u tohohle informačního videa. Jedná se o to, že Big Gun dělá livestream a nepřišel mu host a požádal mě, jestli bych za něj nezaskočil, tak jsem řekl, že jo. Takže dávám dolů do popisku videa Twitch na Big Guna, kde budu samozřejmě já hostem u něj. Já jsem strašně moc rád hostem, protože je výborný, já mám strašně rád Kubu. A uvidíme se tam, livestream je dnes od 1 hodiny odpoledne, je to strašně narychlo, já to vím, ale teďko mi to Big Gun řekl asi před 5 minutama a hned jsem se vydal dělat takhle videjko, abyste to všichni věděli, kdybyste chtěli a měli čas, tak se přijďte určitě podívat, čeká to v 1 hodinu, já tam budu nějak od poloviny toho live streamu, takže se nebojte, budu tam, takže se mějte hezky, uvidíme se u live streamu a čau čau!